Láká vás práce v rádiu? Jste za kamerou jako doma? Chcete se věnovat žurnalistice? Máte strach to zkusit? Spolupracujeme tady s Vratkem, vlastně s technikem je výborný, ale ještě to jako musí vychytat trošku, kde vědět, že tady je stejně jako já chvilku taky. To mluvení nemám úplně nacvičený, jak on nemá nacvičený tohle, že jo. Takže se to postupem času třeba zlepší. A Vratko taky nebude dělat takový chyby na těch jako přechodech, když mu čas skončí písnička v půlce a začne úplně jiná. Úplně z jiného žánru, že to nezní moc dobře, ale to se vylepší si myslím postupem času. Baví mě to. Zdravím pána učiteľa Čadu, vďaka ktorému som sa dostal do tohto rádia. Veľmi ma to tu baví a dúfam, že to ešte do konca štúdia vydržím. Takže ahojte, moje meno je Linda a som jednou z redaktoriek v rádiu. Som veľmi rada, že som sa tu dostala a že mám takúto možnosť nabrať nové skúsenosti. A musím povedať, že máme veľmi dobrý kolektív, aspoň teda s chalanmi, čo tu robím. A to je asi všetko, čo by som chcela povedať, takže ďakujem. Už víte, jestli to chcete zkusit? Stále ne? V rádii máme úkoly rozdělený tak, jak jsme si sami vybrali podle toho, co nás baví. Za tohle všechno bych chtěl poděkovat panu učitelovi Čadovi a střední škole Kostce. Nebojte se. Neváhejte a nepřemýšlejte. Přidejte se k nám do Kostka rádia.